Ve svém normálním životě jsem ten normální občan. Mám práci, platím daně, ale v tom druhém životě je nějaká část mě, která dokážu usoudit, že není jako standardní. Já jsem začala malovat s mojí kamarádkou a založili jsme crew Girl Power. Vždycky mi říkali, to není věc pro holky, ty stejně skončíš, nebo dávám ti maximálně 2 roky. A tak jsem se rozhodla natočit první dokument o ženách, co dělají ilegální graffiti. Ty buchty jako ten tvar toho písmene nechápou. What, you need a penis to write graffiti? If it's illegal, that is, to me, the pinnacle of all graffiti. Go, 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 girls! Girl power! O sea, yo estoy muy agradecida a Girl Power Movie, pero da la oportunidad a que muchas chicas que son muy buenas, tanto como muchos hombres, sean conocidos. Go Girl Power! Of course, graffiti has changed for me because you can't run around with a belly like this and doing graffiti illegally. I'm not a graffiti girl, I'm a graffiti writer. That's it.